Ahoj, a já vás zdravím u další Evíkovo zvídavé otázky. A dneska to bude trošku takový jinačí, protože si myslím, že troška změny neuškodí, protože dneska je tady s námi pan Troška. Toho určitě všichni znáte, já ho mám strašně ráda a já nevím, miluju od něj třeba nejkrásnější hádanku, jinak určitě víte, že klasika, že jo, trilogie Slunce, Seno, Babovřesky, já nevím, Z pekla štěstí, Princezna Zemlina a mraky, mraky, mraky dalších. A Zdeněk je strašně fajn, kdykoliv ho potkám, tak není nikdy problém, prostě povídá s váma všechno, vyfotí se, podepíše, prostě je úžasný. Takže se jdeme podívat, co nám ten Zdeněk Troška prozradil. Ahoj, já vás zdravím u další Evíkovo zvídavé otázky a dneska ani nemusím říkat, kdo tady s námi je, že to vidíte, je to můj oblíbený pan režisér Zdeněk Troška. Dobrý den, zdravím všechny. Pane Troška, já se vás chci jenom zeptat na takovou zvídavou otázku. Když vás lidi na ulici potkají, tak určitě vás poznávají, no, že? Ano. A když se s váma chtějí třeba vyfotit, nebo abyste se jim podepsal, co vy na to, jak vy na to okamžitě reaguju, okamžitě se podepíšu a vyfotím. Mě to nedělá vůbec žádný problém, naopak mám z toho radost. A dneska jste u nás v Písku, jak se vám líbí Písek? No to je moje milované město, no to víte už 100 let. To je dobře. No, a vy teď točíte nějaký nový film Čertoviny, myslím? Nebo začínáme za měsíc. A bude to někde taky zase v Jižní Čechách? Taky v Jižní Čechách. Super, ano. Tak to se moc těšíme. Děkuji. Tak já vám moc děkuju, mějte se krásně, vy taky, hodně zdravíčka. A vy se zase těšte na další Evíkovou otázku. Ahoj. Naschle, ahoj.